Kraken přijel na hory. Skutrmota přijeli nahoru. Právě přijeli ke svahu. Pojďme se na to podívat. Honey, I love you. Světovce upily a čekáme, až přijedou první jezdci. Honey, I love you. Nikoho nevidíme. Asi okolo nás projeli. Would thou dance with me? A už jsou tady. Ten kopec byl tak dlouhý, že jim to takhle trvalo. Jsme stále na pile a zeptáme se, kde máte lyže? Co to je? Co to je? Je to na Bruslare. Jak to máte vy s lyžema? Já lyže nemám, já mám svařák. To stačí.
Would thou dance with me? Bojíme se, aby nám někdo neukradl auto. Už víme, jak zabezpečit správně auto na horách. Jdeme se podívat na Beryla, jak spí. Jsi nespal, viď? Já spím. To je jasný. Nežím. Já jsem zmačil, teď mi vlastně to normální obličí.